Pánové, já si myslím, že můžu k nám do studia pozvat kapitána Sparty Jaroslava Zeleného, který se k nám pomaličku blíží. Jardo, dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Jardo, ahoj. My jsme to tady krátce zhodnotili, pojďte nám asi i vy z vašeho pohledu říct, co se ve vás odehrává za emoce krátce po tom zápase, protože je jasné, že jste doufali v úplně jiný výsledek a nakonec až příliš jednoznačný výsledek z pohledu Alkmaru. Já jsem slyšel už vlastně jenom závěr tady, co zmiňovali pánové, takže s tím asi bohužel musím souhlasit. Ten start si myslím, že jsme měli velmi dobrý. Měli jsme tlak, měli jsme tam roh šance, já jsem měl z rohu šanci, když jsem to mohl líp zakončit a kdyby jsme dali první gól, tak si myslím, že by to třeba to momentum zůstalo na naší straně, ale bohužel oni pak dali takovej Kadeřovi prostě střela na kříž, nesmolný gól a pro první půli se to úplně otočilo. Oni se dostali prostě na koně, ale řekl bych, že takový největší propad přišel ve druhé půli. No. Bylo to, já nevím, do třeba 60. mi to přišlo docela slušný, když samozřejmě asi bohužel byli lepší na míči než my, ale pak to s náma šlo hodně dolů. No. Co jste si říkali o poločase, kdy samozřejmě to stále ještě bylo hratelné, jakým způsobem jste chtěli vkročit do druhé půle, ono se to pak brzy rozsypalo, ale co padlo v té kabině? No tak my jsme si ukázali pár situací, jak můžeme řešit výjezd nebo vlastně build-up od naší brány, když máme balón, protože myslím si, že dozadu oni nebyli tak dobrý jako dopředu. Dopředu měli daleko větší kvalitu, bych řekl, a bylo prostě možný hrát, ale no pak nás prostě potrestali dopředu a pak už se to, jak se to říkalo, pak už to sesypalo, já už nevím moc, co k tomu teďka říct. Jardo, já jenom taková, všichni víme, že jste skvělí fotbalisti, několikrát jste to dokázali. Já jenom v té energii jsem viděl obrovský rozdíl, jestli mi k tomu něco řekneš. Jo, hlavně pak prostě od toho druhého gólu třeba, jak jsme dostali, tak já nevím úplně, přitom my jsme taky vystřídali a tentokrát jako bych řekl, že moc prostě, nebo já to nechci svádět samozřejmě na hráči, co tam přišli, ale neoživilo nás to vůbec. Šlo to s náma ještě víc z kopce, bych řekl, a naopak oni prostě je každý gól nabil a prostě pak nás úplně přejeli. No pak bych řekl, že už jsme hráli trošku jako naivně víc, že prostě jsme už si možná trošku řekli, že není moc co ztratit a byli jsme takový neopatrní dozadu, že jsme zůstávali dost otevřený a nedávali jsme si pozor třeba na tu zbytkovou obranu a oni nás pak z toho prostě potrestali. Ale bylo to prostě od nás dopředu málo, pak už ve druhou půli. Ty jsi to vlastně řekl, že Alkmaar hrozil, vepředu byl výborný, opravdu to musím říct, že to byl výkon možná i velkých týmů, co tady předvedli z Champions League. Čekal jsem, že trošku víc dáte jim zabrat vzadu, viděl jsem Mercado, byl schopný přejít, spíš mě chyběl celkově ten pohyb. Řekni mi, je možná znát už nějaká únava na týmu, jako většina kluků má hodně zápasů za sebou, ty máš ještě reprezentaci, poháry byly, hráli jste to možná v nějakých 12-13 klucích. Povídáte si určitě takhle, přeci hrál jsem to taky, někdy prostě ten tým říká si, teď už je toho dost, potřebovali bychom třeba porazit, nebo víc trénovat, nebo míň, něco takového nepadá třeba na nějakých klucích? Tak jako teď jsme takový i rozbouraný, bych řekl, že se nám to hodně nakupilo třeba zranění, jo. Ale prostě já si myslím, že pak při té hře není potřeba ani prostě ten pohyb všude ve sprintu. Oni to dělali skvěle, prostě jeden naběh, druhý si pak odskočil pod a pro nás to je hrozně těžké jako reagovat na ten pohyb. Ty protipohyby mají prostě skvělý, to měli i v tom prvním zápase a to nám třeba hrozně chybí a to si myslím, že ani není potřeba jako furt nabíhat prostě ve sprintu, ale udělat nějaký pohyb, trošku jako koukat na ostatní hráče, co dělají a prostě si nějakým způsobem vypomoct, zkusit udělat prostor pro někoho druhýho, i když třeba já nemám šanci dostat balón a to si myslím, tohle měli oni prostě skvělý, jak v prvním, tak v druhém zápase a nám tohle podle mě hrozně chybělo. No. Já bych jenom krátce, Jardo, ale ty byly kombinačně úplně někde jinde, hlavně pohybově, ty jsi to řekl správně. Zas na druhou stranu hlavu vzhůru. I to jsou zápasy, které přicházejí, rozumíš, a s tím se musíte umět porvat. A teďka udělejte maximum k tomu, aby v té nástavbě opravdu dobře dojeli ligu. No a pak se uvidí. No a jak se, Jardo, na závěr položím otázku, namotivovat na ten závěr, protože pohár je pryč, myslím český pohár, konferenční liga taky.
ztráta na Slavii 10 bodů, jak těžké bude teď zvednout ty kluky v kabině? Tak já si myslím, že spíš je horší taková ta série, co teďka máme, že se nám ty poslední zápasy úplně nepovedly, ale vůbec bych to jako nedával do kontextu do konce sezóny v té lize, protože my prostě nemůžeme hrát lážo plážo, protože druhý místo v žádném případě nemáme jistý a na druhou stranu prostě je to samozřejmě velký rozdíl na tu Slávii, ale nic není ztracenýho, takže jako já si myslím, že v tomhle tom asi určitě nebude problém se namotivovat, že nemáme o co hrát, 100% nemáme o co hrát, ale spíš se musíme dát dokupy z těch posledních zápasů a prostě zlepšit to, no, protože ta série teďka už jako trvá a je potřeba to přerušit a zvednout se. Jako, no. Jardo, díky moc za rozhovor. Jo. Díky, mějte se. Jo, děkuju, mějte se. Nahoru. Držte se. Hezký večer. Taky.